Vychutnejte si progresivní svalovou relaxaci podle Jacobsna od nevypust duši. Budeme postupně zatínat a uvolňovat jednotlivé svaly. Pokud by vám cokoliv bylo nepříjemné nebo byste pocitovali bolest, cvičení na chvíli přerušte. Napětí jednotlivých svalů by mělo trvat asi 5 sekund. Uvolnění 10 až 15 sekund. Snažte se co nejvíce procítit uvolnění. Najděte si co nejpříjemnější polohu na zádech pro celé své tělo. Zkontrolujte, zda se dobře leží vašim chodidlům, lídkům, stehnům, sedacím svalům. Zkontrolujte, jestli je v dobré poloze vaše páteř, břicho, hrudník, jestli v příjemné poloze leží váš krk i hlava. Můžete zavřít oči. Poslouchejte jen můj hlas. Okolní zvuky jsou vám lhostejné. Budeme napínat a uvolňovat svaly a soustředit se na pocity uvolnění. Napneme chodidla, propneme špičky na nohou. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme lítka, špičky dopředu, paty dozadu. Napětí. Napětí a uvolnění. Napneme holení svaly. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme zadní stranu stehen, tlačíme paty do podložky. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme přední stranu stehen, propneme nohy v kolenou. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme sedací svaly. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme břišní svaly, jako bychom zvedali nohy od podložky. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme hrudní svaly, vypneme hruď. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme svaly na zádech, vystrčíme břicho. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme svaly na ramenech, tlačíme ramena dozadu a k sobě. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme bicepsy, zatneme ruce v pěst. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme přední stranu před loktí, propneme ruce v loktech. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme zadní stranu před loktí, ruce v pěst. Napětí, Napětí a uvolnění. Napneme zápěstí, ohneme ruce na jednu stranu v zápěstí. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme zápěstí, ohneme ruce na druhou stranu. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme krční svaly. Tlačíme hlavu do podložky. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme svaly kolem úst na špulí merty. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme žvíkací svaly, zkousneme do stoliček. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme nosní svaly, skrčíme nos, jako když něco smrdí. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme čelo, svraštíme čelo, jako když se něčemu divíme. Napětí, napětí a uvolnění. Napneme svaly kolem očí, silně tlačíme víčka dolů. Napětí, Napětí a uvolnění. Soustřeďte se na příjemný pocit uvolnění v celém těle. Klidně dýchejte a užívejte si tento stav. Až se vám bude chtít, zhluboka se nadechněte a otevřete oči. Zacvičíme rukama, protáhneme celé tělo a až vám to bude příjemné, můžete se pomalu posadit. Po každé relaxaci celého těla můžete ohodnotit, jak moc jste se uvolnili například hodnocením od 1 do 10. Můžete tak sledovat, zdali je postupem času relaxace účinnější.